Is anyone out there? Nice try. Well done. That was a good fight, baby. Tady umí jít security. Hele. Nedostal jsem ho, ty vole, to čumím. A teď mě dostane letadlo, ne? Ne, dobrý. Já se bojím, hochu. Budu tady kempit zádu a hlídat dveře. Ale oni jsou tady už. Čo? Tady se střílí jak svině. Já jsem to dneska dost provařil, já jsem měl vole od 8, jsem si řekl, že půjdu makat, že jsem potřeboval dělat takovou věc. A když jsme teďka byli na houbách, tak jsem si dal pár houbiček. Jakože si dám jenom mikrodosing, víš co, nějak. Okay, ať mám jako kreativitku a tak. A počítal jsem s tím, že budu mít nějakou toleranci ještě z minula, tak jsem tam vole hodil 10. A úplně vole, docela mě to překoplo a neudělal jsem vůbec nic, vůbec ty vole, ani prostě piču, nešlo to. Ale jak nejvím, pěkně středu. Ještě mám. You
losing incendiary. Nice. Thank you.